Děkuji. Já jsem vlastně chtěl docela ocenit vystoupení pana poslance Michala Doktora, protože mně připadá, že se týká podstaty věci. Když si klademe otázku, proč se vlastně vláda chce udržet. A mně připadá, že to, o čem on tady mluvil, se toho vlastně týká. To, co mi připadá, že je jádrem problému, je to, co se neustále vrací i v těch rozpravách. Vláda se na různých úrovních obchází veřejná řízení. To se týká toho e-governmentu na Ministerstvu práce a sociálních věcí. To se týká i evropských fondů. To se týká vlastně toho jádra debaty o evropských fondech, o kterých nám Evropská komise píše, že tam dochází k misuse and fraud, zneužití a podvodům, protože neexistuje způsob kontroly na žádné úrovni. Chápete, to je to samé. Obcházení veřejných řízení, manipulace a podivné operace s evropskými penězi, kde na území České republiky není žádný, který by ty operace zastavil nebo by nechal vyvodit odpovědnost z toho, kdo porušil pravidla. To u nás neexistuje. Prostě se to proplatí a daňoví poplatníci z veřejných peněz se to pokryje. Nikdo není potrestán. Jako proto jsem řekl minulý týden, že to je podvod 21. století. Jsou to obrovské prostředky, které tady mizí bez kontroly. A chápete, k čemu mířím? Proč tedy vláda chce pokračovat v těchto podmínkách? V zemi, kde právo funguje tak, jak vyjádřil, to bylo docela zajímavé, když pan premiér se vyjádřil, že na státním zastupitelství existuje válka dvou klanů. To je úžasná věc. Státní zastupitelství, které vlastně má dozor nad vyšetřováním, tak je pouze otázka boje dvou klanů. Taková je situace u nás v dozoru nad tím, co se má vyšetřovat. Tohle řekl veřejně premiér. To není otázka, že tam ještě někdo bojuje o to, aby se dodržovala pravidla a ten jiný je porušuje. To už je jenom boj dvou klanů. To je tak, že právní systém u nás se opravdu stal tím kafkovským procesem, ve kterém už neexistuje spravedlnost, jen absurdita nesrozumitelných bojů jedného klanu, který bojuje proti druhému. Takový je reálný stav. Ten je samozřejmě ideální proto, aby pokračovaly ty operace, o kterých jsem tady mluvil, a které nemají žádnou kontrolu, a které nebude nikdo trestat, a kde prostě nebude najít žádný viník. K čemu má vláda tady tenhle boj proti korupci zpracovaný nervem ekonomy, kteří nejsou nějak blízcí sociální demokracii? To je v podstatě takový manuál, co by měla vláda dělat. Já mám pocit, že nikdo ho nečte méně než vláda. Ona to totiž ve skutečnosti asi moc vážně nemyslí s tím, aby se něco dělalo s takovýmto způsobem utrácení veřejných peněz. A já, nezlobte se, já mám podezření, že vláda nechce pokračovat z těch důvodů, které tady říkal pan Gazdík, z takových, že se musí dělat reformy a podobně. Já mám prostě podezření, že se musí dokončit třeba některé obchody, ekozakázka a celá řada dalších operací. Právě to obcházení veřejných zakázek, to, že se tady nerespektují základní pravidla kontroly a jsou tady ještě pořád miliardy, které se dají čerpat. A není tohle silnější tmel té vlády? I to, co přiznává tady pan poslanec Doktor a ty otázky, které on klade, není to silnější než ty ušlechtilé důvody reform? Chápete, není skutečný důvod, proč ta vláda se drží, že jsou tady ještě konkrétní věci, bude se rozhodovat o gripenech, o různých zakázkách zbraní a jiné. Není to to, co drží tuto vládu? Nedělá si z nás legraci ve skutečnosti, když tady předstírá, že dělá novelu zákona o veřejných zakázkách, která končí tak, jak končí? Když se tady předstírá, že se bude bojovat s anonymními akcionáři, ale celé to dopadne tak, že už dneska si můžete přečíst, jak se to bude obcházet. Takže nenelhávejme si nic. To není tak, že tady stojí skupina těch, kteří si myslí, že přes všechny problémy se musí něco dokončit. Já se bojím, že ta příčina je spíš v tomhle. Obcházení veřejných zakázek a způsob zacházení s veřejnými penězi. To je to lákadlo, to je ten tmel, to, co drží partu pohromadě.